Cestovat hromadnou dopravou s kočárkem to není žádná sranda. Dneska se budeme bavit hlavně o dopravě. Dnes moje pozvání přijal Petr Štěpánek, přírodovědec a starosta Prahy 4 a také lídr kandidátky Zelených ve Středočeském kraji. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Moji rodiče bydlí ve Vraném nad Vltavou a my se občas bojíme, jak to dopadne, když se ruší některé železniční tratě, jestli k nám ten vlak bude jezdit nebo ne. Zrovna v regionech přiléhajících k velkým městům mají malé trati velkou perspektivu, ale musí se do nich investovat a je potřeba všechny tyhle tratě elektrifikovat a dát tam skutečně moderní příměstské vlaky s rozumnými intervaly po alespoň 15 minutách. Když bych ještě jednou použila ten příklad toho Vraného nebo celkově Středočeského kraje, tak když jedeme vlakem do Prahy, tak si pak musíme koupit ještě jednu jízdenku na pražskou hromadnou dopravu. Myslíte, že by pomohlo nějak vyřešit to jízdné? Ten systém je neuvěřitelně nespravedlivý, protože Středočeši platí dvakrát. Buď mají středočeské předplatné a pražské předplatné, nebo platí například vlak a potom metro nebo tramvaj. Takže v obou případech platí dvakrát. A přitom cestují pražskou integrovanou dopravou. A to řešení je úplně jednoduché. To je jeden jediný jízdní doklad na pražskou integrovanou dopravu, která jí bude platit na území obou krajů. V Praze se tohle už povedlo, jmenuje se to nejnověji lítačka. Dokonce v Praze jsme tu kartu zlevnili na 3650 Kč za rok a přibylo skoro 100 000 cestujících, takže vlastně ten systém vynáší úplně stejně. A kdyby se rozšířil na střední Čechy, tak přibyde několik set tisíc cestujících, takže vlastně finančně se ten systém vyplatí a Středočeši budou platit jenom jednou. Jak se dá řešit hromadná doprava z míst, kam třeba ani nevede železnice? Tak tady měl hluboký smysl systém těch regionálních ČSAD, kdy ty v uvozovkách prodělečné linky z malých míst byly vlastně dotovány z profitu těch dálkových. Dneska vlastně soukromí dopravci vysávají ta dálková spojení a na tahle nehledí, takže tam do toho skutečně musí vstoupit stát, protože ta doprava je úplně základní podmínka, aby se tyhle regiony přestaly vylidňovat. V jakém horizontu jste schopni uskutečnit rychlodráhu železniční mezi Bratislavou a Prahou? My bychom určitě začali rychlodráhou Praha-Brno v horizontu 6-8 let a pak bychom navazovali s Bratislavou. Výstavba infrastruktury vždy přináší zhoršení okolní přírody. Jak se k tomu staví strana Zelených? Záleží na infrastruktuře, když někdo staví dálnici, po které jede 100 000 automobilů za 24 hodin, tak skutečně ničí přírodu, ale nahradíme-li tuhle hrůzu třeba rychlou železnicí, tak přírodě pomůžeme. Jsem rodič, jsme tři a nemáme auto. Je vůbec možné, abychom se mohli pohodlně přesouvat po České republice? Já jsem rodič, děti mám dvě, jsme čtyři a auto jsem neměl nikdy a můžu vám říct, že vlakem a autobusem jezdím v plné pohodě a navštívil jsem snad každé větší město, jezdím do hor a dostanu se všude. Vy rád a hodně jezdíte na kole. Mě by zajímalo, jestli je v České republice nějaké město, kde jsou opravdu kvalitně udělané cyklostezky, takže se dají vlastně automobily nahradit těmi bicykly. Jsou tady lepší příklady, jako například Břeclav, Hradec Králové, zlepšuje se výrazně i Praha. Ale jde o to, aby tam byla rozumná koexistence veřejné dopravy a automobil vlastně má být používán hlavně tam, kde už není ta jiná varianta. A k tomu teda je potřeba především investovat do cyklostezek, které jsou řádově levnější než všechny jiné druhy dopravy. Já moc děkuji, že jste dneska přijal moje pozvání. Já děkuji, na viděnou. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa.
Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.